Druhá světová válka, část třetí. Minulou část líčení počátku druhé světové války jsem zakončil stavem v těsně předválečném Československu. V pohraničí, dnes je to známé jako Sudety, stále více získávali sílu tam usedlí Němci, kteří si založili Konrádem Henleinem Sudetoněmeckou stranu, která se ve volbách dostala do parlamentu a na popud Hitlera si dávala stále více nesplnitelných požadavků. Československá vláda a prezident Edvard Beneš ve snaze nepopudit si proti sobě celoevropské, alze říci i celosvětové mínění, požadavkům Sudeťáku stále více ustupovala a vyhovovala, mám na mysli československou vládu. V Sudetech začali řádit tzv. Ordneři, podle německého slova Ordnung, tedy pořádek. A právě oni, vedení Henleinem, jako příslušníci sudetoněmeckého Freikorpsu, což by se dalo přeložit jako svobodné jednotky, rozumějte svobodné na československých zákonech a výkonné moci, tak to bylo myšleno, vyvíjeli na české obyvatelstvo našeho pohraničí až brutální teror, včetně vražd. Podívejme se nyní, kdo to vlastně byl, zakladatel sudetoněmecké strany a její vůdce Konrád Henlein. Narodil se 6. května 1898 ve Vratislavicích nad Nisou a zemřel 10. května 1945 v Plzni. Od mládí se angažoval v německých organizacích, například v župě německého turnerského svazu, kde se stal v roce 1931 jeho předsedou. Německý turnerský svaz byla organizace sdružující německé tělovýchovné spolky v rámci Československa a působil právě v pohraničí. Později se tento svaz stal součástí SDP, tedy Sudetoněmecké strany, a z jeho členů se stali ti nejhorší ordneři. Ale zpět k Henleinovi. Ten založil hned několik německých stran a spolků, ale co je nejdůležitější, v roce 1937 přestoupil k národním socialistům, tedy do německé NSDAP. Byl oblíbencem Hitlera, několikrát byl pozván na Hitlerovo soukromé sídlo a ten jej nejprve jmenoval poslancem německé říšské rady a později Obergruppenführerem SS, župním vedoucím NSDAP a po okupaci celého našeho území, tedy po 15. březnu 1939, se stal Henlein šéfem civilní správy okupačních vojsk v protektorátu Čechy a Morava. Byl to právě on, kdo vybral cvičitele německých mladých mužů v pohraničí, vyzbrojil je zbraněmi dodávanými z říše a vštěpoval jim, že Češi jsou podlidé nezasluhující žádných ohledů. Po skončení války se Henlein pokoušel dostat se k Američanům, neboť u nich mu kynula naděje, že si nejen zachová život, ale obdrží v jejich vznikajících rozvědkách nějakou funkci. Dne 7. května 1945 se vydal právě k Američanům a chtěl vyjednat uznání Mnichovské smlouvy. Dostal se bez zadržení až do americké zóny, ale u Lokte byl poznán, zajat a vyslýchán. Poté byl uvězněn v Plzni. Stále se chtěl dostat k vysokým vojenským činitelům, ale když poznal, že s ním Američané vůbec nehodlají ztrácet čas, byl pro ně totiž příliš malá ryba, ale hlavně, když mu bylo sděleno, že byl zařazen do seznamu válečných zločinců, podřezal si před ránem 10. května rozbitými skly svých brýlí žíly. Pohřben byl v Plzni v neoznačeném hrobě. Mezinárodním trestním tribunálem v Norimberku byl Henlein otevřeně označen jako válečný zločinec a kdyby byl žil, stanul by i on před norimberským soudem. Paradoxem je, a to je vážení pro mě zcela nepochopitelným, že Konrád Henlein je dosud čestným občanem města Liberce.
Byť se dnes mainstreamem stále častěji šíří informace o tom, jak byl poválečný odsun Němců nelidským, fakta hovoří zcela opačně. Jak bývá v našich zemích zvykem, jde opět o snahu otáčet dějiny. Podívejme se proto, jak to před válkou se soliďáky bylo. Sice jsem o této problematice již měl samostatný pořad, ale nyní se podívám na celou situaci poněkud jinak, z jiného úhlu pohledu. Jak už bylo řečeno, hned po nástupu nacismu v Německu k moci začala se stupňovat rozvratná činnost německých občanů republiky. Všechno vyvrcholilo v roce 1938, kdy byl rozeslán 10. září tohoto roku z Norimberku rozkaz všem okresním organizacím SDP k pořádání provokací a demonstrací. A hned následujícího dne se střetávali henleinovci na mnoha místech s policisty a četníky, například v Chebu, Liberci či Teplicích. Večer 12. září po skončení Hitlerova projevu vysílaném v rozhlase došlo k masivnímu rozpoutání násilí vůči všem Čechům, Židům, ale i německým antifašistům a nejen vůči jim, ale i vůči všem českým Němcům, kteří nezdíleli nacistické vyznání. Ale těch bylo skutečně velice málo. Ráno 30. září 1938 došlo v celém pohraničí k ozbrojenému povstání Němců a začalo zabíjení. Hned po začátku tohoto puče byli hlášeni první mrtví na české straně. Do večera 15. září jich bylo 37. Den předtím bylo zavedeno stané právo, proti nacistickým pučistům byla nasazena armáda a byla posílena i jednotka stráže obrany státu, tedy dnes bychom jí tuto jednotku nazvali pohraničníky. Ale ani potom ozbrojené střety neustaly. Naopak, druhá fáze puče přišla 17. září, kdy na nezdařený puč navázali aktivity sudetoněmeckého Freikorpsu, tedy polovojenské organizace sudeckých Němců. Jejich úkolem bylo neustávat v boji a provádět neustále teroristické akce. Jak prohlásila později československá vláda v londýnském exilu, Československo bylo fakticky ve válce s Třetí říší od 17. září 1938, kdy byl Freikorps založen a začal s terorismem. A světové mocnosti tento stav později uznali. Přestřelky, útoky na Čechy stále pokračovaly a zesílily 20. a 21. září. Pak o den později, tedy 22. září 1938, sudecké povstání, spíše však puč, naplno propukl i na Moravě a ve Slezsku. Na těchto bojových akcích se aktivně podílela i německá zpravodajská služba Abwehr admirála Kanarise, ale i jednotky SA a SS. Československá strana reagovala zvýšenou ostrahou hranic, aby německé jednotky nemohly volně přecházet na naše území, zaktivovala i těžší vojenskou techniku, obrněné automobily a lehké tanky a pořádek vojenské oddíly zjednali i tím, že podnikali výpady do předpolí, tedy válečného předpolí, například na Chebsku, Šluknovsku či Varnsdorfsku. Výsledkem byl útěk všech německých jednotek na území říše. Hitler však stupňoval požadavky a stát se musel bránit. V důsledku toho byla vyhlášena 23. září 1938 mobilizace, kvůli níž byly akce Ordnerů, Freikorpsu, ale i jednotek SS a SA odvolány. O průběhu mobilizace se dnes již také příliš nehovoří a nepíše, a tak se na ní podívejme. V roce 1938 za bezprostředního ohrožení Československa německou nacistickou Třetí říší došlo hned ke dvěma mobilizacím. Ta první byla jenom částečná a byla vydána třetí vládou Milana Hodži a proběhla v důsledku tzv. Květnové krize právě v květnu 1938. Všeobecná mobilizace, to znamená povolání do zbraně naprosto všech vojáků v záloze,
proběhla v září 1938 a vypsala ji vláda obrany republiky generála Jana Syrového. V době míru měla naše armáda tehdy více než 200 000 vojáků v 17 pěších divizích a 4 rychlých divizích, zároveň 50 000 záložáků. Od poloviny 30. let, kdy bylo jasné, že nacisté za vedení Hitlera nic jiného než válku nebudou provádět, se budovala obranná linie jako součást československého pohraničního opevnění pomocí pevnůstek podle vzoru francouzské Maginotovy linie. Stavělo se velice rychle a velice důkladně. Na podzim roku 1938 bylo stavebně dokončeno 263 objektů těžkého a asi 10 000 objektů lehkého opevnění a součástí bylo i několik skutečně těžko dobyvatelných pevností. Vedoucím inženýrem celého projektu byl Karel Husárek. Mobilizační plán stanovil povolání do zbraje na 972 000 vojáků, z nich mělo být 60% na Moravě, teda v Čechách, 25% na Moravě a 15% na Slovensku, převážně na hranicích s Německem, Rakouskem a Maďarskem, ale i s Polskem, které až téměř do doby jeho přepadení Německem vyvíjelo velkou snahu o spojenectví s Hitlerem a společný útok proti Sovětskému svazu. Jako součást armády při mobilizaci bylo i 192 000 vojáků německého původu a více než 61 000 vojáků původu maďarského. Od počátku jara 1938 poslouchal celý národ s obavami rozhlasové zpravodajství nejen o vývoji situace v našem pohraničí, ale i v Evropě a ve světě. Jakmile byla vyhlášena druhá zářijová mobilizace, národ ji přijal s nadšením, protože nikdo nechtěl ustupovat požadavků Hitlera. Mobilizace byla vyhlášena 23. září 1938 ve 22 hodin 20 minut. Do 24 hodin byly u většiny vojenských útvarů prezentovány 3/4 povolaných záložáků. Mobilizace povolala do zbraně celkem 18 ročníků a celkem bylo povoláno 1 250 000 mužů do zbraně, a to včetně těch, kteří byli mobilizováni již v květnu a setrvávali na svých vojenských pozicích. K dispozici měli naši vojáci 350 tanků, 5 000 děl a 950 bojových letadel. Vojáci byli rozčleněni takto. První armáda měla 11 divizí a jednu brigádu s velitelstvím v Kutné Hoře. Druhá armáda měla 4 divize a velitelství v Olomouci. Třetí armáda měla 7 divizí a velitelství v Kremnici. A čtvrtá armáda měla 9 divizí s velitelstvím v Brně. Kromě toho byla k dispozici tzv. Ústřední záloha o 9 divizích. Ta sílila v Praze velení. Národ byl odhodlán se bránit německému ohrožení. Politici přitom spoléhali na uzavřené mezinárodní smlouvy, především s Francií, a na tuto smlouvu navazující smlouvu se Sovětským svazem o vzájemné vojenské obraně v případě napadení. Jenomže přišel Mnichov. Jak jsem říkal, po nástupu k moci Adolfa Hitlera bylo naprosto jasné, že Evropu a svět nečeká nic dobrého. Již v době plánování Anschlussu Rakouska plánoval Hitler i hned další krok, a to uchvácení malého ostrůvku demokracie uprostřed Evropy, Československa. Již v květnu 1938, po částečné československé mobilizaci, Hitler věděl, že to s tím malým státečkem tak jednoduché nebude, že je odhodlán se bránit, a věděl až moc dobře o našich opevněních, moc dobře věděl, že čeští vojáci, ale i obyvatelé by se bránili do posledního dechu. Moc dobře věděl, že Wehrmacht ještě zdaleka nemá tu sílu jako o rok později
a proto řešil nejprve rozbití celistvosti Československa a teprve poté jeho naprosté obsazení, a to diplomaticky. Také, že evropské mocnosti před nastupující nacistickou silou vždycky ustoupí a na nějaké mezistátní smlouvy Hitler vždycky kašlal. A tak již od května 1938 horečně jednal se zástupci především dvou mocností, tedy Francie a Velké Británie, protože Itálie v čele s Dučem mu již dávno zobala z ruky. Během času s velmocemi dojednal odstoupení Československa od pohraničních území Německu. Již před Mnichovem se snažila Velká Británie přimět vládu Edvarda Beneše k ústupku vůči územním požadavkům Hitlera, protože podle britských politiků vzhledem k neústupnosti československé vlády hrozilo vypuknutí druhé světové války. Krize vznikla, jak jinak, tím, že Hitler chtěl, aby Československo dobrovolně předalo celé území pohraničí Německé třetí říše, což samozřejmě vláda odmítala. Jednalo se o Sudety, kde žilo více než 3 miliony etnických Němců. Abych situaci osvětlil, musím se vrátit v čase zpět do roku 1918 a vzniku Československa. Sudety byly v rámci Rakouska-Uherska, a to hned z počátku, a lze říci od doby Karla IV., osidlovány především Němci. V době trvání rakouského mocnářství se jednalo o jednu říši, která zasahovala i na pozdější území Německa, ale přitom byly Sudety historicky českým územím. Proto při vzniku republiky byly v roce 1918 Sudety přiřazeny mezinárodním společenstvím právě Československu. Němci tam žijící hned od počátku chtěli vytvořit vlastní státeček a nebo se přiřazit k Německu. To se jim nepodařilo, ale klid tam nikdy fakticky nebyl. Po nástupu Hitlera k moci se snaha Němců navýšila a většina německých občanů Československa se zradikalizovala, což hrálo do not právě Hitlerovi. Jak jsem říkal v části o Henleinovi, že mu Hitler kladl na srdce, aby si kladl stále vyšší a vyšší požadavky, ale přitom se vyhýbal jakékoliv dohodě s naší vládou. Krize vrcholila. Byly vypsány dvě mobilizace a Hitler začal do světa křičet, že jestliže Československo neustoupí a Sudety nevydá, bude právě tento stát příčinou vzniku nové a, jak sám Hitler říkal, mnohem ničivější evropské a s největší pravděpodobností i světové války. Proto Velká Británie poslala do Prahy, která se tehdy stala hlavním městem pozornosti světových médií, svého vyjednavače Lorda Runcimana, který přijel s malým doprovodem 2. srpna 1938. Runciman sám prohlašoval, že jeho mise je nezávislá na britské vládě, ale nikdo u nás ani ve světě mu to nevěřil. A proč? No protože klíčovým členem jeho mise byl Frank Ashton Gwatkin, významný člen britského ministerstva zahraničí a protřelý diplomat, který byl jen na oko uvolněný ze svých funkcí. Jak jsem řekl, nikdo tomu ani na chvíli nevěřil. Mise, přičemž Lord Runciman žádným skvělým diplomatem nebyl, vedla jednání jak s naší vládou, tak i s Henleinovou SDP s cílem urovnat spor. Zatímco Runciman na Beneše vyvíjel silný tlak na odstoupení Sudet, při jednání s Henleinem nevyvíjel naprosto nic a z jeho požadavky souhlasil. Beneš zpočátku nesouhlasil ani s požadavkem na autonomii sudetského území při setrvání v rámci Československa, ale silnému nátlaku jak Británie, která naším spojencem nebyla, tak především i Francie, se kterou jsme měli podepsanou smlouvu o vzájemné vojenské pomoci při napadení agresorem. O tom, že tato smlouva byla sepsána velice špatně, jsem již v jiných cyklech hovořil. Nyní dodám jen, že fakticky byla na nic. Psalo se v ní, že při napadení Československa budou tuto situaci obě země řešit. Naši diplomaté to brali jako vojenskou pomoc, ti francouzští si proti Hitlerovi nechtěli pálit prsty. Nakonec Beneš tlakům ustoupil a autonomii Sudet vyhlásil. Ale
Zároveň tím totiž vzal Henleinovi dokonale vítr z plachet. Jeho požadavky splnil a Henlein nevěděl, co s tím. Podle Hitlera měl tlak stupňovat a kromě naprostého odtržení Sudet po Benešově nabídce nic jiného nešlo dělat. A tak alespoň s vládou Henlein přerušil veškeré styky a rozpoutal další vlnu teroru, i když mu vláda v podstatě vyšla vstříc. Ransimenova zpráva ve formě dopisů předsedovi vlády se nesla vyloženě v nepřátelském tónu vůči nám. Psal, že se československá politika vyznačuje netaktností, nepochopením, malichernou netolerancí a diskriminací ubohých Němců. Ransimenovou misi u nás sledovalo mnoho zahraničních novinářů, kteří popisovali, jak Lord a jeho manželka Hilda tvář tráví volný čas pouze ve společnosti českých Němců, německých podnikatelů a vrcholných představitelů Henleinovy SDP. Krásná objektivita, že? Americká novinářka Dorothy Thompsonová uvedla, že Ransimenova zpráva je nepravdivá, označila ji za nelogickou a vyjádřila podezření, že byla zhotovena na objednávku tak, aby odpovídala pozdější dohodě v Mnichově. Spokojen nebyl ani kariérní diplomat Ashton Watkin, který následně uvedl, že ho Ransimen požádal o napsání zprávy, která bude podporovat politiku britského premiéra. A tím byl, jak víme, Neville Chamberlain a jak také víme, jeho postoj se naplno projevil při jednání v Mnichově. A tak se na tu mnichovskou zradu na Československu podívejme. A opět se k ní nebudu moc rozšiřovat, o této zradě našeho státu a národa jsem měl samostatný pořad a zájemci si jej mohou najít v archivu, kde hovořím poměrně podrobně o všech příčinách. Dnes jenom uvedu, že po dlouhém diplomatickém jednání, při kterém Hitler neváhal vyhrožovat silou i proti Británii a Francii, si svolal Hitler do Mnichova zástupce čtyř zemí. Za Velkou Británii to byl premiér Neville Chamberlain, za Francii premiér Edouard Daladier, italský duce Benito Mussolini a samozřejmě Adolf Hitler. Zkuska se konala 29. září 1938 v Mnichově a ve všech jazykových verzích byla podepsána po půlnoci, tedy to již bylo 30. září. Dohodli se, že Československo musí do 10. října postoupit všechna území obývaná Němci, tedy Sudety, Německu. V Mnichově byli i českoslovenští zástupci, ale k jednání nebyli vůbec vypuštěni. I samotný termín byl vražedný. Lidé, Češi, kteří museli odejít, si nestačili předem odvést majetek a o to Hitlerovi šlo. Pro své soukmenovce měl připraveny domy plně vybavené. Mnichovská zrada znamenala prakticky konec republiky. Když anglický premiér Chamberlain vystupoval v Londýně z letadla při návratu z Mnichova, mával mnichovskou smlouvou nad hlavou a davům novinářů, ale i obyčejných lidí volal: zachránil jsem vám mír. Na pozdější otázku jednoho ze slušných novinářů, jak se cítí, když jednu malou, za to skvěle hospodařící demokratickou zemičku pomohl hodit v plen Hitlerovi, Chamberlain odpověděl takto: a můžete mi říct, kolik Britů někdy slyšelo o jakémsi Československu? A také se jich zeptejte, jestli vůbec vědí, kde ta zemička leží. A uvidíte, že o ní nikdo ani neví. Tak proč bych se měl nedobře cítit? Netrvalo dlouho a Chamberlain sám poznal, nakolik se dá Hitlerovi věřit. O vyhnání Čechů ze Sudet se měl též samostatný a podrobný pořad, lze také najít v archivu. A tak se o brutálním zacházení s našimi lidmi ze strany Henleinovců, Ordnerů, ale i všeobecně téměř všech Němců zmíním také jen v krátkosti. Údaje o počtu vyhnaných lidí z pohraničí se dodnes rozcházejí. Je tomu tak proto, že v tehdejší době neměly české úřady dostatek času na pečlivé zpracovávání údajů, protože odchod českých obyvatel musel být proveden do pouhých 10 dnů od podepsání mnichovské zrady.
Nejpravděpodobnější počty hovoří o 200 000 lidí vyhnaných ze svých domovů, z nichž mnohé rodiny zde žily po několik staletí, jiné kratší dobu, ale všichni museli odejít, jinak jim šlo o život. Současné řeči o tom, jaké násilnosti se na ubohých Němcích páchaly po válce při jejich odsunu, podle mého názoru jenom korespondují se současným proněmeckým trendem naší politiky. Již se ale vůbec nehovoří o tom, že po Mnichovu muselo z pohraničí odejít, a opět používám tehdejší statistiku, i 10 496 Němců. Byli to totiž ti, kteří nesouhlasili s nacistickou ideologií, a pokud by neodešli, čekal by je koncentrák a nebo dokonce i hned smrt s rukou zdivočelých ordnerů. Stejně tak se dnes již nehovoří o tom, že po Mnichovu muselo se Sudet nuceně odejít 18 673 Židů. U nich byl koncentrák a smrt nejenou hrozbou, ale téměř 100% jistotou. Vyhánění těchto lidí se nekonalo na základě žádného oficiálního dokumentu, ale bylo realizováno masově a pod obrovským nátlakem ordnerů. Neexistoval jediný státní úřad, který by nucené opuštění území, tudíž svých domovů, nejen organizoval, ale ani neevidoval. Byli to jenom a pouze henlajnovci, převážně takzvaní vzpomínaní ordneři, tedy sfanatizovaní ozbrojení lidé, převážně mladší, neboť mladí se vždycky snáze nechají zmanipulovat, nakonec to vidíme i dnes, kteří rozhodovali, tedy ti mladí, kdo musí odejít a kdo může zůstat. V první fázi vyhnání zůstalo v pohraničí přes všechny represe 319 000 Čechů, zejména starousedlíků a především zemědělců. I henlajnovci a ordneři si tehdy uvědomovali, že nemohou vyhnat ty, kteří jim za prvé vyráběli potraviny, tedy zemědělci, ale ani ty, kteří pracovali na odpovědných místech v průmyslové výrobě. Postupem času, kdy se do našeho pohraničí nasouvalo stále více Němců z původních zemí Třetí říše, byli Češi postupně nahrazováni jak na pozicích dělníků, vyšších úředníků, tak i zemědělců, a i oni museli nakonec své domovy a majetky bez jakékoliv náhrady opustit. Podle neúplných statistik zůstalo v pohraničích po dobu války jen kolem 10 000 Čechů. To znamená, že řekněme 300 000 Čechů muselo odejít ve druhé vlně, 200 000 v první vlně plus 11 000 Němců a téměř 20 000 Židů, takže dohromady to máme téměř 500 000 lidí. Ti z Čechů, kteří zůstali, museli ovšem vstoupit do NSDAP a nebo přinejmenším aspoň do SDP Konráda Henleina. Všem Čechům, kteří zde zůstali, však byla odepřena všechna lidská práva. Nesměli se sdružovat v politických stranách, výjima těch nacistických, ve spolcích, Češi nesměli pracovat ve státní správně ani na obecní úrovni, byly zrušeny všechny české noviny, byl zakázán tisk českých knih, do kina nesměl přijít žádný český film, a to ani s německými titulky, bylo zrušeno vysílání rozhlasu v češtině a byly zavřeny všechny původně české školy a velmi omezen počet základních škol a v nich se nesmělo vyučovat česky. Teda zavřeny byly ty střední školy. Dokonce bylo zakázáno v českých rodinách mluvit česky i doma. Pokud to některá rodina nedodržovala a byla přistižená, jak doma hovoří česky, bylo to bráno jako útok proti říši. Postupně byla českým zemědělcům zabavována půda a statky a tak například do konce roku 1943 se v německých rukou přistěhovalců ocitlo více než 70 000 hektarů původně české půdy. Samozřejmě včetně hospodářských budov a statků. Češi, kteří v průběhu války museli také odejít, nesměli prodávat svůj majetek nikomu jinému nežli Němci. Také si Češi nesměli nic koupit.
Takže všeobecná praxe byla taková, že ti z Čechů, které orneři po Mnichovu nevyhnali hned, ale počkali, až se do pohraničí nasune dostatek Němců a pak je začali vyhánět, nemohli své domy a u zemědělců statky a polnosti prodat, ale museli je v podstatě Němcům darovat. Češi, kteří tady zbyli a nechtěli ze svých majetků odcházet, se museli svého občanství vzdát, přijmout německé a museli být ještě více aktivní nežli samotní Němci, aby se vůbec vydrželi. Bylo celkem pravidlo, že takovýto odrodilí Češi byli potom mnohem horší a nenávistnější vůči svým bývalým krajanům nežli starousedlí Němci. I tito překabátění Němci byli po válce na základě postupimské dohody vysídleni do Německa. Součástí vyhánění Čechů byly na denním pořádku i tragédie. Podle vyprávění současníků, která jsou zaznamenána, nebyly výjimečné případy, že se česko-německé rodiny, kdy jeden z manželů byl Čech a druhý Němec, rozpadaly. A jsou zaznamenávány případy, že sfanatizovaný syn Orner zastřelil svou vlastní matku, protože byla Češka, zatímco otec byl Němec. Je popsán případ, že rodina, která se opozdila při vyhánění z jejich domu, byla Ornery celá postřílena. Samozřejmě za tyto vraždy nebyl nikdy nikdo pohnán před soud, ani souzen, nebo dokonce vyšetřován. Tehdy se vraždy Čechů považovaly za vlastenecký nacistický čin. Jestliže se hlupák, nebo spíše věrolomný zrádce Chamberlain domníval, že podpisem Mnichovské smlouvy zachránil mír pro naši dobu, jak prohlašoval, velice se mýlil. Jen 6 měsíců na to byl zbytek okleštěného Československa 15. března 1939 obsazen a byl prohlášen protektorát Čechy a Morava. Již den předtím, tedy 14. března 1939, byl vyhlášen samostatný slovenský štát. Ten v čele s Josefem Tisem se stal prakticky pouhým poslušným vazalem nacistické Třetí říše. Nacistické Německo, jen připomínám, že v den obsazení Prahy, tedy 15. března 1939, přijel na hrad i sám vůdce Adolf Hitler. A představte si, že jako abstinent a vegetarián na počest obsazení Československa pojedl věhlasnou pražskou šunku a popil i plzeňské pivo, aby to ochutnal. A hned první den vyhlásil nad naším územím protektorát, ovšem úředně byl vyhlášen až den následující, tedy 16. března. Z pohledu všech mezinárodních smluv se ale nejednalo o nic jiného, nežli o nelegální anexi. Ještě před obsazením zbytku republiky, já opět připomínám, že o tomto aktu se měl již dříve samostatný a velmi podrobný pořad, který lze dohledat v archivu našeho rádia, odjel prezident Edvard Beneš s většinou vlády do exilu, kde nejdříve do Paříže, potom kde v Londýně, vytvořil československou exilovou vládu, která byla uznána spojenci proti hitlerovské koalice. Málo kdo ale ví, a dnes se o tom již vůbec nehovoří, protože se to nehodí jaksi do krámu, že obsazením zbytku Československa Hitler porušil Mnichovskou smlouvu, kterou sám sepsal, protože se v ní uvádělo, že zabráním Sudet je posledním územním německým požadavkem. Je ale naprosto zřejmé, že tento bod byl ve smlouvě uveden jenom proto, aby uchlácholil mocnosti, a Hitler už tehdy věděl, že Československo obsadí naprosto celé. Plán byl již dlouho zpracován. Hitler, především kvůli světovému smýšlení, nechal těm hloupým Čechům takzvanou protektorátní vládu, aby se tu ukázal, jaký je demokrat. Fakt, že jakákoliv protektorátní vláda nesměla přijmout bez německého souhlasu jakýkoliv počin, na postoj Hitlera nic nezměnil. Vždyť Němci hned od prvního dne obsazení zbytku země soustavně a dlouhodobě porušovali ustanovení naší ústavy a dělali si v zemi, co chtěli. Mimo jiné totálně vykradli náš zlatý poklad a všechny finance uložené v bankách.
i o protektorátu byl podrobný pořad, najdete jej také v archivu. A tak se nyní budu věnovat událostem následujícím. Jenom připomenu, že za německé okupace přišlo o život téměř 400 tisíc lidí. Oficiálně se udává, nejprve to bylo 360 tisíc, později se to zvedlo na 380 tisíc, ale do tohoto počtu obětí okupace se nepočítali lidé, kteří umřeli na následky zranění, vyhladovění v koncentrácích a tak dále, kteří zemřeli na tyto následky okupace a války až po 9. květnu 1945. A když se i tito lidé připočtou mezi oběti, téměř 400 tisíc českých občanů přišlo o život zásluhou německé okupace. A teď jsou to naši nejlepší přátelé. Aspoň tak to říká vůdce sudetoněmeckého Landsmannschaftu Bernd Posselt. Tak lidumilně vidíte, jak se u nás Němci chovali. Navíc je zde na místě připomenout, a to se opět dnes jaksi zapomíná říkat, že zastupující říšský protektor Reinhard Heydrich počítal ve svém konečném řešení české otázky s tím, že menší třetinu národa poarizuje, druhou třetinu vyexpeduje na Dálný východ, na Sibiř, a třetinu národa, tu nejchytřejší a nejvzdělanější, prostě vybije. To jen pro ty, kdo dnes usilují o kamaráčov se sudeťáky a spochybňují zásluhu Rudé armády, spochybňují Benešovy dekrety a tím zároveň spochybňují i výsledky druhé světové války. Ve svém povídání jsem dospěl až do skutečného počátku druhé světové války na evropském území. Když jsem říkal, že fakticky vypukla dříve v Habeši, a lze říci, že i ve Španělsku, ale především při japonském vpádu do Číny a zejména při Nankingském masakru. Vůbec prvním ozbrojeným mezinárodním mezistátním střetnutím byl takzvaný Jablunkovský incident tady v Evropě, který se přihodil v noci z 25. na 26. srpen 1939. Ještě předtím, než se na něj podívám, protože to také není všeobecně známý fakt, se musím zastavit u polské předválečné politiky, ale opravdu jen velmi krátce. I hned po nástupu Adolfa Hitlera k moci se polská diplomacie snažila o spojenectví Německa s Polskem, především proto, že polským diplomatům a vůdcům bylo od počátku zřejmé, že působení Hitlera nemůže skončit jinak než válečným tažením proti Sovětskému svazu. A právě proto se Poláci snažili o spojenectví a nabízeli Hitlerovi, že s ním rádi potáhnou na Rusa. Hitler a jeho diplomati nechávali stále Polákům naději, ale přitom již dávno měli vypracovaný a přijatý plán na vojenské přepadení Polska. Věděl to celý svět, jenom polští představitelé tomu nechtěli věřit. Poslední diplomatická nota o spojenectví proti Sovětskému svazu z Varšavy odešla do Berlína 27. srpna 1939. To už byla německá vojska připravená na vpád u polských hranic. A teď se vrátím k onomu Jablunkovskému incidentu, což byl polsko-německý ozbrojený střet. Přihodil se v Mostech u Jablunkova na Košicko-Bohumínské dráze a historiky je považován za první předčasný útok druhé světové války. O co šlo? Po Mnichovu se na nás vrhli i Poláci a zabrali pro sebe východní část Českého Těšínska s přilehlým pruhem území Čadecka. Na polském území se tak ocitla i česká část velmi strategické Košicko-Bohumínské dráhy. Asi 500 metrů od nádraží v Mostech u Jablunkova směrem ke slovenským hranicím v Jablunkovském průsmyku prochází železniční trať dvěma souběžnými tunely pro jeden pro směr tam, druhý zpět. Oba tyto tunely byly polským vojskem zaminovány a střeženy 4. plukem polských horských střelců. Původní datum útoku na Polsko, dlouhodobě připravované, znělo nad ránem 26. srpna 1939. Později bylo datum Hitlerem posunuto až na 1. září. To ale nevěděl poručík Abwehru z Vratislavy Hans
Albert Herzner a tak naplánoval v souladu s původním datem útoku přepadení nádraží v Mostech a obou tunelů, aby zabránil jejich zničení Poláky. Oddíl pod jeho velením tvořili proněmečtí bojůvkáři, tedy nikoli řadoví vojáci, ani civilisté z takzvané boje organizace Jablunkov. Byli cvičeni v blízké Čadci na Slovensku. A právě v noci z 25. na 26. srpna překročili diverzanti hranice, vyšli z Čadce a obsadili nádraží v Mostech. Polští vojáci střežící tunely se o nich dozvěděli od polské telefonistky, která měla noční službu a naštěstí nespala a své krajany na diverzanty upozornila. I hned ti Poláci zahájili na ty bojůvkáře palbu. Ale ta nezabránila jednomu z těch bojůvkářů, byl to Josef Kulík, aby vjel na lokomotivě do tunelu, kde zastavil a vytrhl zápalné šňůry k uloženým trhavinám. I přes zuřivou palbu Poláků se Kulíkovi s lokomotivou podařilo projet na Slovensko a zastavil se až v Čadci. O tom, jak to z tunely dopadlo, však existují dvě verze. Jedna německá, která tvrdí, že diverzní oddíl v průsmyku zajal a ozbrojil 800 polských vojáků a připravoval se zajmout i dalších 1200, kteří přijeli vlakem od Mostů a přitom netušili, že nádraží je obsazeno německou diverzní jednotkou. Pro přesilu Poláků prý oddíl dostal rozkaz se přesunout na Slovensko. Podle polské verze se útočníkům naopak tunely nepodařilo obsadit a z nádraží v Mostech byly po několika hodinách bojů polskými vojáky vytlačeni. Nicméně se německá armáda za tento incident musela polské straně omluvit oficiálně. Přepadení Polska předcházela další akce a tou bylo přepadení vysílačky v Gliwicích v Horním Slezsku, které tehdy patřilo Německu. Celou akci provedla speciální jednotka SS převlečených do polských uniform 31. srpna 1939. SSáci vtrhli do vysílače, několik pracovníků zastřelili, ostatní zavřeli a odvysílali výzvu v polštině k boji proti Němcům. Sebou si na nákladních autech přivezli vězně z koncentračního tábora v Dachau, nechali je obléknout do polských uniform a pak je zastřelili a nechali je na místě. Toto přepadení bylo zorganizováno Reinhardem Heydrichem a velitelem gestapa Heinrichem Müllerem. Aby celá akce vypadala důvěryhodně, byl na vysílačku v Gliwicích dovezen i František Honiok, Němec polského původu, který pomáhal Polákům na německé území a byl kvůli tomu den předtím zatčen gestapem a mučen. Byl nucen se převléknout tak, aby vypadal jako Polák, když už měl v oficiálních dokladech polské jméno. Poté byl usmrcen injekcí a ještě postřelen tak, aby to vypadalo, že padl v boji. Celá akce měla jen jediný důvod. Vyvolat dojem, že následný útok na Polsko byl odvetnou akcí za toto přepadení a že tudíž Německo není agresorem. Celá tato operace byla klasickým útokem pod cizí vlajkou. Takže pokud se něco podobného děje i dnes, vůbec to není nic nového. Celou operaci Gliwice samozřejmě popsal Josef Goebbels v rozhlase s náležitou dramatizací, aby celý svět uvěřil, že útok na Polsko byl vlastně vyprovokován samotnými Poláky. A opět to nebylo nic nového. Vzpomeňme jen na to, že si Němci sami zapálili říšský sněm, aby to mohli prohlásit za čin proti Německu, a následovali brutální čistky a vraždy politických odpůrců nacismu. Polská armáda nebyla slabší početně nežli německý Wehrmacht, ale svou výzbrojí a výstrojí vůbec pro Němce nepředstavovala rovnocenného soupeře. Poláci totiž jaksi zamrzli v minulém století a velkou část jejich armády, a lze říci, že elitní, tvořili jezdci na koních s dlouhými oštěpy. Samozřejmě měli taky k dispozici jezdecké karabiny.
Proti útočícím tankům tyto jízdní oddíly neměly naprosto vůbec žádnou šanci. Polská vláda v posledních dnech před německým útokem se sice snažila zajistit si podporu velmocí, ale ty, jak už bylo vidět v případě Československa, nejevily žádnou snahu přepadení Polska, o kterém Evropa již naprosto přesně věděla, předejít. Teprve po zahájení války dne 33. září vyhlásila Francie a Velká Británie německou válku, ale byla to válka podivná. K tomu se ale dostanu později. V časných ranních hodinách 1. září 1939 zaútočili německé bombardéry na město Věluň, ale pozemní vojska zaútočila nejprve na poloostrov Westerplatte u Gdaňsku. K tomuto útoku se připojila i vojska slovenská. Polsko nebylo naprosto na válku připravené a armáda nestačila ani plně mobilizovat a zaujmout určené pozice. Hned při prvních německých náletech dostalo drtivý úder polské letectvo, protože se Luftwaffe soustředila na polní letiště. Pravdou ale také je, že se jednalo většinou o ztráty cvičných, druholiniových a opravovaných strojů. Tvrzení, že hned v prvních dnech německo-polské války bylo totálně zničeno polské letectvo, je jedním z často opakujících se mýtů, ale falešného mýtu. O průběhu nacistické války proti Polsku si ale povíme podrobněji zase až za týden.